Dobrý den. Dobrý den, jmenuji se Standa Háša. Jo. Tak ještě jedno. Velmi zajímavé a řekněme blá. Tak. Mám se dívat spíš nad asi, že jo, trochu. Je to program, který umožňuje zakládat soukromé, no, době. Jak se cítíte? No, hrozně. Ještě kravatu, tak se mi nějak stalo. Já nevím, mám někam šoupnout stopky? Tak jenom vás poprosím, jestli mi jenom cvičení, co řeknete, kvůli mikrofonu. 22, 82, 62. Nebo něco ještě jiného povídat? Můžu mluvit hovorovou češtinu? Jo. Co se týče těch předmětů, tak samozřejmě, já myslím, že tohle byl blbě. To bych zahodil už. Tak. Setkáš se s námi už na začátku studia. To je konec tohle. A už jsem to asi zapomněla. No, tak dobrý, tak nic, tak vydechneme a znova. Dobrý. Ahoj, jmenuji se Daniela Pauknerová a jsem vedoucí katedry manažerské psychologie a sociologie na podnikohospodářské fakultě na vysoké škole. Teďka jsem se zarazila, no tak já nevím, tak to bude muset dělat znovu. Bože můj, co se to tak chtěla, já už vím. No, vy to stříháte, ne? Dobrý den, já jsem, teď se mi to nepovedlo. Tady. Protože aktuálně slunce stane jako jahody. Aha. Kalka štěn. Dobře. Přizýváme na hodiny manažery, to je blbý, pardon. Ne, ale teď jsem na to už málem přišel. Můžu mluvit tímhle tím způsobem, takhle na hlas? Nebo mám ještě víc zesílit hlas? Nebo víc rozmluvit se? Pokud se týká pobytu v zahraničí, no já jsem skončil. Teď jsem přemýšlel, jestli ještě něco dodat. Takže pokud vás toto oslovilo, určitě si podejte pozvánku. Poznámku. Konec. Necháme tu první verzi.